Chebská nemocnice by mohla v budoucnu hrát důležitou roli v přeshraniční spolupráci mezi zdravotnickými zařízeními po obou stranách hranice. Studie za 3,5 milionu korun by měla přinést konkrétní kroky k rozvíjení spolupráce. O tom, kdo tuto studii vytvoří, rozhodne vypsané výběrové řízení. Tato studie získala podporu z přeshraničního programu Česko-Bavorského cíle 3 a podmínkou je tedy, že musí dojít k vytendrování vítěze. Ten vítěz by měl mít určité zkušenosti, měl by mít dobré reference, měl by mít hlavně tedy česko-německý jazykově vybavený tým a měl by v podstatě se dokázat orientovat v právu jak na české, tak i na německé straně. Studie by měla řešit rozdílné právní systémy obou zemí a nalézt způsob řešení. Důležitou otázkou je financování od pojišťoven a hrazení zákroků. Další součástí je stacionární péče a vzdělávání především jazykové personálu. Jedním z prvních konkrétních kroků by měla být společná záchranná služba, letecká i pozemní. Jsou to nehody, je to vlastně nějaká náhlá příhoda, je to vlastně v podstatě transport třeba, dejme tomu, turistu na naší straně nebo na německé straně do nějakého zařízení, buď tedy k nám nebo na druhou stranu, případně tedy využít potom tato zařízení, takže ten člověk, kde se mu to stane, tak tam bude i ošetřen, on tam je, ale že prostě to nebude mít třeba potom nějaký ten dopad další teda finanční nebo z oblasti kvality služeb. Bavorská strana vedla jednání o zřízení leteckého dispečinku záchranné služby v Horní Falci. Jedná o dvou místech, o Valcasnu nebo na klinice ve Vajdnu. O tom, kam pacienti budou transportováni, vyplyne ze studie. Na jejím financování se podílí společně jak česká, tak německá strana. Karlovarský kraj také dával s tou samou částkou, jako je město Cheb, to znamená přepočtu 128 tisíc korun. Spádové oblasti mají shodně asi po 100 tisících obyvatelích. Na české straně jsou kromě chebské nemocnice ještě Sokolovská a Karlovarská. Klinika ve Vajdnu zahrnuje 9 zařízení a připojí se také nemocnice v Selbu a Marktredwitz. Celkem se projektu zúčastní 14 zdravotnických zařízení.